Tady je konvoj. S palivem, dělej, pojď sem, more. Jdem. Ty vole, pojď sem, dělej. To prodáme na eBay. Já tady jedu na motorce. Pojď. Dělej. Shit, já se rozbil. Zapomuj se. Já jsem ho VIP bourák. Jedem. Nastup. Slyšel jsem ropa. Jo, my jsme Američan, dělej. Dělám M-tar, to je moc izraelský. Prej, moc izraelský. Doslova izraelský. tak nic, no. Jak? Tak nic. Jak? Já si myslím, že jsme to vůbec přežili. Kam já tak? Dělej, nastup. Nastup. Jeď, dělej, co 300 metrů, jeď. Oh shit, on jde vlastně systém. Ne, střílej na ty makovre. Já jsem do nich střílel. Počkej. Dělej, prekem, jo, sasovej. Zadním na mimo. Musíš ho nějak vytlačit z cílice. Oh shit, on byl málo zdravý. Vystupuju. Zastav. Počkej, ať není pousty nahoře. Ale a. Oh shit! Kde je? To je jedno. Počkej, to ukrát. Dobrý. Počkej, já to musím označit, to je ukrást. Označ to. Dělej, let's go. Hele je. Hele je. Hele, co dělá Command Droid? To je jako fanboy, akorát. Komando. To je prostě... Vaše komando do jich fanboy. Já nevím, vypadá jak holka. What the fuck? Okej, dobře. Já se tady potom musím koupit. Koukni se na komando droida. To je fanboy. Nekoukej se prosím na rou. Fanboy droid. Já se taky jdu vzít fanboy droida. Fanboy droid. Dole ask why, proč si ho beru. Neptejte se. Dole ask. Já nejsem tady žádný konekce. No connection. No correlation. Ne, tohle jsou... Do píči! Are you good? Ne! Za náma talibane! Sorry, you good? Ne! Nikdy nechceš takhle raketa! Třetí hráč to má Ray jenom podle toho, že to je jiný skin, než měli ty předešlý dva. Nesnáším novou trilogii. Granát! Kenny, I distract mu zabijí. Vytahuji rotačák. Pojď ty kundo! Come out you black and dance, come out and fight me like a man. Já! Už palí! Let's fucking go. Já jsem rád, že jsem se dvakrát obětoval, abysme jim mohli zabít. A teď fire prostě, teď je definitiv fire. Rumba! Oh shit! To stál vibe check. To je kureta. Dílej! Ne, počkej! Put it down! Fire! Dobrý, jeď. To už je poslední, to už je jenom ten svátek. Počkej, dej sud. Čau, oši. Je pravá ruka slovního světa. Fire. Shotcut! Tohle to rozbiješ. Ne, no nic já půjdu, on už je čtvrt, je celá, takže... Jo, čau. Čau. Tak čau, já přijdu, ne, nepřijdu se teda, v pondělí asi přijdu. Jo, vyslechnout, ne zastřelit. Čau. Fuck. Já jdu pryč to! Kenny, tady jsou prostě dveře, které vedou do moře! What? Ale právě trošku bude problém jako kontrolovat to, jestli nestřílíš jako náhodou na to. Ty doslova zakopneš.
Jako, to je ta věc na fáze, kterou prostě nemůžeš vyrovnat, protože nemůžeš se tady dám zakopnout do kámena chcí. Smyslí, že prostě zakopneš od toho protitankovýho ježka a prostě se skládíš na zem. Ora co, he? Jo. My jsme dostala party crusher. Sorry for party rocking. A ty dvě chodící pepe. Fuck you. Chodící pepečko. A to je se, když kulatne na Bčko. Pojď, jde, já mám scenáři. Náčko, pojď. Tak. Gizu. Tohle si klipnu. Hell yeah. So that's how it's done. That's how it's fucking done. Já jsem druhý. Co je? Ono to doslova vypadá, jak ten kámen z toho vánočního ostrova. Můžeš to prosím vyfotoshopovat? Ten. Tohle ten Volker, akorát tam posílí ten vánoční ostrov face do toho. Sady to mám. Čoď, vypni to. O. Já jsem si nevzpomněl vlastně, jak moc je Apex špatný, vole. My máme ve třídě cápka, který hraje fucking Apex na mobilu a říká, že to je ta nejlepší hra, kámo. Kenny, pojď podobně. Já jsem Apex na mobilu, který si jde. Co tady děláš svým VIP mu? Na Bčku jsme byli. Bo ještě, že ty Evokové dokážou přeskakovat co normální hrdinové. No to co normální postavy. Mí komicky malý hitbox. Yoda be like. Yoda be like. Čau si píčo. Get Evok. Get Evok. Prostě... Oh shit. Ty jsi se pouchl do hlavu, do jaký sračky, když jsem jump skočil. Ty jsi skočil s tím jumpem. Drží. Ty jsi mě nezpadl. Jsi to pasí. Jsi zatroubem a devtroub akcí. A co mu běhal takhle RPGčkem? To je prostě jenom... Trud... Trud mi dává damage nějaký té rostliny. Lid, jo. My se vysvírají v jednom, lidi se zabíče. Jdu ti tam co? Yep. Máš tam hodně. Pič. No. Ne. Grnát. Fuck you, meatbags! Oh, no, she got it. Again, someone has to. Take one Kenny, my jsme to absolutně klačnuli. Jsi na ně absolutně starý mluví. Kamu, kolik jsem zabil teďka. Počkej, zastav. Ne. Já okay. Tohle, já nezastavuju. CIA! Počkej, ale vajpček, ufáš se mnou. Tak jo, dělej.
tak pojď, tak pojď! Jo, já mu přinesl hru, ty kufre. Počkej, počkej. Tam moc jel, kurva. Byl na kokainu. Tady je technikál! Kenny. Kde? Technikál. Technikál. Jaha, takhle. Tak jsem tady. Co tak posem? Tyhle to úplně začátek vtipu. Si její pibourák přijede do baru. já to zasek. Co? Za celý odpal to já nemůžu být. Brám stuck. To je dobrý. Já to nemůžu být. Hodně. A už můžu ven. A, tak ne! To je skvělý. Či? Energetické náboje. Hovno, tady dělají ten, tady dělají crazy move. Liquid cocaine. Počkej, kde to je, já to musím najít. Je tady energetické hovno. Jdeme si pro crazy move, dělej. Kamuže zrovna Ilga to dělá crazy move. Jako za všechny. Jak se vlastně... Tengu down! Jak to přišlo? Motrofně. Sejpi ho. Přejdu už tady spolu. Jak? Kámo? On tě absolutně, konečně. To mě bude. On tě absolutně tripoval celé. Ty máš rád. On byl prostě kreknutý v dodžování, au. Brno. C4 in place. Jak to jo, jeď! Mám 40 sekund, to byl od 20 km. Jeď! Tady jsem nevím, jak bude zázrak. Apple mi padní. Padní! Jeď! Jako neroom, jeď. Jeď! Vyskoč! Jeď! Holy shit! Holy shit. Good job, Ghost. That one could have been real messy. Glad to see your Bolivian vacation. To bylo na poslední sekundu. Glad to see your desk has... Jo. Vidíš ty kameny? Co? What? Vidíš ty šluny? Jaký kameny, vole? Ty člu... No sem, dělej! Co? Vidíš ty šluny? To vypadalo jak kameny jednu chvíli. Vidíš to, co... Já, jo, vidíš, jak tam tancuju, prosím, to je.